Dobrý den, vítejte v Adamově. Dnes vám představím dvoupokojový byt v cihlovém domě na ulici Opletalova. Adamov se tak může stát místem, kde si pořídíte své vlastní bydlení. Byt se nachází ve 3. patře v domě v klidné ulici. V okolí je několik parkovacích míst. Byt je určený k rekonstrukci a je zde původní plynové topení. Podlahová plocha je 56 m². K bytu náleží 2 sklepy. V bytě jsou plastová okna, ze kterých je pěkný výhled do údolí. Živý obraz za okny se tak mění s každým ročním obdobím. V Adamově najdete veškerou občanskou vybavenost. Školy, školky, kostel, obchody a supermarket Albert. Funguje tu místní autobusová doprava a vlakem jste za 18 minut v centru Brna. Pokud vás tato nabídka zaujala, zavolejte mi. Rád vás tudy provedu. Váš Karel Hiništ.